Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Problematika českého zemědělství je velice komplikovaná a proto po prvním dílu, který jsme vydali minulý týden, vydáváme nyní i druhý díl, kde dokončíme velký přehled toho, co se děje v českém zemědělství. Proto se dámy a pánové odpojte od okolního světa, pokračování zemědělského speciálu právě začíná. Pojďme na další téma, které snad bude méně byrokratické srovnat živočišnou a rostlinnou produkci. Co jsem se tak bavil ze zemědělci, tak živočišná produkce to je peklo, protože každý den i na Vánoce prostě je potřeba podojit, je potřeba nakrmit, je to neustálý souboj prostě s časem a nakonec jsme se bavili, jak vypadá ten chov prasat a kuřát. Rostlinná výroba, tam asi je trošku větší klídeček, s tím, že přes zimu třeba si ten zemědělec i může odpočinout. Dá se říct, že ta rostlinná výroba je i ziskovější? Ano. Bohužel je to tak. My sledujeme dlouhodobě ten poměr rostlinná versus živočišná výroba a v minulosti to bylo vždycky tak, že. Z velké části, neříkám, že ze 100%, ale z velké části ta rostlinná výroba fungovala jako výroba krmiv pro zvířata a tržby z živočišné výroby dělaly 60-70% tržeb toho zemědělce. Dneska je to přesně obráceně. Dneska ty tržby z živočišné výroby nám klesají, ten jejich podíl v těch celkových tržbách a roste nám, roste nám podíl těch uh, tržeb z rostlinné výroby. Je to samozřejmě dané tím, co vy říkáte. Ta živočišná výroba má problematickou rentabilitu. Je tam potřeba vysoké investiční náklady. Postavit stáj dneska tak, aby byla trochu konkurenceschopná, to je 100 milionů korun. Na to si nemůže dovolit desetihektarový farmář. Jo, musíte tam mít velmi přísné kritéria na velikost stání. Musíte tam mít jímku, která která je schopná pojmout nějaké množství produkce hnoje nebo kejdy. Musíte tam mít spoustu dalších věcí, abyste splnili všechny ty welfareové požadavky. A to stojí obrovské finanční investiční prostředky. A pak samozřejmě každý den musíte krmit, každý den v případě mléka, třeba mléčné produkce musíte dojít, prodáváte to do mlékárny a vlastně měsíc dodáváte do mlékárny a na konci měsíce se dozvíte, za jakou cenu jste to dodávalo. A ne vždycky je to ekonomicky výhodné. Proto se nám vlastně ta živočišná výroba přesouvá nebo přesunula. Ona vlastně zůstala u těch středních a větších zemědělců. Když se podíváte na chovy prasat a trůbeže, tak tam zhruba 95-96 produkce dělají právě ty střední a větší zemědělské podniky. V případě produkce mléka je to 92 produkce mléka je právě u těch středních a větších zemědělských podniků. Jediná výjimka je, u chovu hovězího nebo u chovu přežvíkavců na maso, tam převládá pastevní chov a tam u těch velkých zemědělských podniků je to zhruba 75% a nějakých 25% dělají ty menší rodinné farmy. Jinými slovy, rodinné farmy jsou více orientované na rostlinnou výrobu, zcela logicky, nepotřebujete tak vysoké investiční náklady, z hlediska organizačního zaměstnanci a ta ekonomika je to výhodnější. Ale samozřejmě je to taky větší riziko do budoucna. Protože pokud třeba například vstoupí Evropsk Ukrajina do Evropské unie a Ukrajina má z hlediska černozemě, má velmi kvalitní půdy na velikánské výměře, tak když tam přestane válka a tam, tam tu zemědělskou produkci dělají velmi často zemědělci, kteří jsou vlastněni. A nebo jsou to vlastně ceřinné firmy zahraničních, ať amerických, nebo dánských, nebo holandských farmářů. Jo, takže tam jsou velké zemědělské podniky. Ostatně Petr Krogman, asi víte, největší čech, nebo český zemědělec, který hospodaří na Ukrajině, teď nevím přesně kolik, jestli má 40 tisíc hektarů, to by byl v České republice druhý největší zemědělec po, po Agrofertu. A na Ukrajině to není nic neobvyklého. Jo, takže tam se hospodaří na obrovských výměrách orné půdy, která je velmi kvalitní, to znamená s mnohem nižšími náklady a v okamžiku, pokud by byli schopni oni překonat ty problémy s byrokracií a byli schopni tu produkci umístovat na ten evropský trh, protože by byli součástí toho jednotného trhu, tak vlastně pro nás to je obrovský problém, že my jsme z hlediska produkce závislí na produkci obilovin, a mléka. To jsou dvě nejdůležitější komodity. Na třetím místě je řepka a olejniny. Jo, to znamená, nám by vlastně obiloviny a řepka úplně vypadly, protože ta Evropa by byla zaplavená tou ukrajinskou produkcí, ty ceny by se propadly pod výrobní náklady v České republice, v Evropské unii. No a samozřejmě potom, to je asi jako kdyby polovina automobilového průmyslu normálně z Česka odešla a řekla: My už tady nemůžeme produkovat, protože se nám to nevyplatí. Jo. Tak to samé je to v sektoru zemědělství. Takže to je samozřejmě pro nás obrovské riziko. Protože na jedné straně jako musíme plnit všechny ty požadavky, a na straně druhé je tady ta konkurence, která je momentálně plnit nemusí a do budoucna, pokud by vstoupila, tak samozřejmě by plnit museli, ale pořád mají velmi výhodné přírodní podmínky. Mm -hmm. jo, a, a vzhledem k tomu, že tady existuje obrovský tlak na to snižovat živočišnou produkci z ze strany veganů, vegetariánů, z hlediska klimatu a podobně, tak potom je otázka, co by vlastně čeští zemědělci vůbec byli schopni dělat. Hmm. – e, Pojďme se tedy podívat na e, ukrajinské obilí ještě krátce. E, ten zásadní problém je tedy v tom, že tam mají úplně jiné normy na to, jak to pěstovat. E, hovoří se i o tom, že prostě používají e, látky, které jsou na našem trhu zakázané. Teďka nechci říkat, že to obilí mají kontaminované, ale možná některá rezidua tam můžou být vyšší než je u nás obyklé. A zaznamenal jsem, že to ukrajinské obilí se pravděpodobně vozí do Polska. Tam se smíchá s dalším jiným obilím, takže ty rezidua se naředí a potom se to vozí. Do Čech, třeba jako polské obilí, byť tam jsou části toho ukrajinského. Nejsem schopen to dokázat, ale takhle mě to opakuje stále více a více lidí. Máte o tom nějaké informace? No, je to přesně tak. My jsme v situaci, a nám se to ukazuje na těch číslech, když se podíváme na agrární zahraniční obchod, tak Polsko bylo země, která od nás vykupovala každý rok nějaké množství obilovin. Řádově třeba do toho Polska. My jsme v roce 2002 vyvezli řádově 119 000 tun obilí každý rok, ale my jsme najednou v situaci, kdy vlastně ze země, která byla importní, to znamená dováželo se, tak najednou je země exportní. To znamená, z Polska se obilí dováží do České republiky a vlastně se sem doveze víc obilí, než my kolik k ním vyvezeme. Jo. Ano, a... Já jenom možná tady doplním ta přesná data. Tady to mám uhum. před sebou. Takže v únoru 2022, tedy když vypukla válka na Ukrajině, tak vývoz České republiky do Polska za ten únor tak říká 30 000 tun. A teď, únor 23, po roce, už jenom něco málo přes 5 000 tun. Ano, přesně tak. A naopak dovoz rep... z Polska do České republiky, tak v tom únoru k nám z Polska směřovalo něco málo pod 11 000 tun. A teď, v tom únoru 23, už je to přes 16 tisíc tun, takže ano. tam je vidět, jak se to změnilo a zatímco teda v tom roce 22 jsme skoro třikrát víc vyvezli do Polska než Poláci k nám, tak teď o rok později je to přesně obráceně, my tam dáváme 5 tisíc tun a oni k nám 16, takže třikrát víc k nám než my k ním. Přesně tak to je, přesně tak to je a, a samozřejmě logicky se můžeme ptát, vypěstovali polští zemědělci víc obilí, nevypěstovali, oni prostě dovezli nějaké obilí z Ukrajiny, které předeklarovali a teďka ho exportují jako polské obilí. Ostatně to na to, před, před, nebo o tom, na to upozorňují i polští zemědělci a i polští novináři. Jo? Že, že to takhle je, že to takhle bylo. Poláci dlouhodobě mají problém s dozorovými organizacemi a, a takže tam ta situace taková zkrátka dobře je. Já na to neupozorňuji kvůli tomu, že bych chtěl tvrdit, že ukrajinské obilí je méně kvalitní. Ono může být stejně kvalitní jako české obilí a je dobře, že české rezervové orgány tu kvalitu u dovozů z Ukrajiny, ale už dneska momentálně i dovozů z Polska hlídají. Ale je to o tom, že vlastně jsou věci, které ani my nemůžeme někdy zjistit. Protože to jsou jsou kritéria, jsou, jsou, věci, které se třeba do kvality nepromítnou, ale z hlediska výrobních nákladů je do té produkce u nás v České republice musíte promítnout. Třeba, že musíme rozdělit pole na 10 a 30 hektarové půdní bloky, že musíme vyčlenit část půdu mimo produkce a tak dále a tak dále. A to samozřejmě zvyšuje výrobní náklady a naproti tomu na Ukrajině nic takového neexistuje. Jo. Takže samozřejmě jsou to věci, které které e, potom vytváří tu konkurenční výhodu na straně ukrajinských zemědělců. Nejenom na to kvalitní černozem, která na Ukrajině je, nehledě na to, že můžou používat některé pesticidy, které u nás jsou zakázané a u nich, u nich jsou povolené, ale je to samozřejmě i další, mnoho dalších aspektů. Takže není to, není to jenom obilí, je to, jsou to i třeba vejce, nebo je to drůbeží maso. Jo, v České republice e, obohacené klece, které my budeme muset zrušit, protože. Vlastně Česká republika je jedna ze tří zemí v Evropské unii, které zakázaly klecové chovy úplně. Vedle nás to bylo Rakousko a Německo, ale s úplně jinou kupní sílou. Takže tady ta vláda to schválila, nebo politické strany z tady té, té vládní koalice to v minulosti schválili. Ale na Ukrajině nejsou ani obohacené klece. Tam jsou ještě klece, ještě menší než ty obohacené, na které přišla Evropská unie v roce 2012. A potom to vejce je od nich samozřejmě levnější. A když to vejce dovezete do Polska, tam ho zabalíte do polského obalu, tak už je to polský výrobek. A pak se může prodávat do České republiky a naši obchodníci říkají, co chcete, Poláci nám dodají levnější vejce. Tak když to neumíte vyrobit jako Poláci, tak nám to neprodávejte, my to koupíme tam, kde je to levněji. Takže je to samozřejmě problém, protože tady z toho, že když ten výrobek přebalíte Uh, tak už je to naprosto legitimní a splňuje to předpisy v Evropské unii. Jo. Takže pak se ten výrobek zdánlivě zdá, jeví jako polský a, a, není to samozřejmě dobře. Mm -hmm. uh, vím chodem, taková odbočka. Uh, pořád se uh, slepicím lepicím zkracuje den, aby snesli víc vajec v kratším čase. Ano, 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 tak to je normálně standardní, uh, standardní způsob chovu jak v České republice, tak i v jiných zemích. Takže to tak je. Já totiž musím říct, že jak bydlím za Prahou na vesnici, nebo oni se, ono se tím, že to je městis, tak tam chodím pro domácí vajíčka. A i když koupím bio, nejlepší, nejdražší vajíčko supermarketu a srovnám to teda s tím domácím, tak z hlediska velikosti, barvy toho žloutku, ale i toho, jak to chutná, to je tak velký rozdíl. Člověk by řekl, že když už pak to biovajíčko stojí 10 korun kus nebo i víc, tak je, že bude dobrý, ale při tom to domácí to se nedá srovnávat. Takhle pozor, biovajíce samozřejmě se nechovají nechovají v halách, vy tam máte nějaká kritéria pro ten chov těch nosnic, takže většina těch chovatelů biovajíc samozřejmě mají i venkovní výběhy. To se týká barvy toho vejce, tak to se dá ovlivnit druhém krmení. Jo. Takže pokud tam dáte třeba více karotenu, tak, tak e, potom to vejce vypadá být takový sítější. Jako to. Ale samozřejmě jsou lidé, kteří dokáží, e, jak vy říkáte, poznat tu kvalitu od těch, od těch nosnic, které mají výběh, které mají, které mají e, nějakou pestřejší stravu a podobně od těch, které jsou chované v halách. Na druhou stranu samozřejmě ta výnosnost těch vajec je nižší a logicky ta vajce jsou dražší. Hmm. Pojďme opustit to téma a pojďme se ještě podívat na další věci. Struktura českého zemědělství. Tady je taková ta historie, která se s námi táhne už od komunismu, že se to tady vlastně spojovalo do těch družstev, a teďka tady máme v zásadě takové větší celky zemědělské. Je to něco, co je spíš výhoda, nevýhoda, a jak to vlastně vypadá? Z hlediska velikosti těch jednotlivých zemědělců, kteří na našem trupu působí. Určitě. No, kdybyste se podíval na strukturu uh, zemědělských podnikatelů v České republice, tak byste zjistil, že těch, kteří žádají o dotace, to znamená, musí být podnikatelem zemědělství, to znamená mají, čo, je, je řádově asi 31 tisíc. Uvidíme poslední čísla, jak se nám to změnilo teďka za ten letošní rok po změně společné zemědělské politiky a předpokládám, že tam bude nějaký nárůst. A z těch 31 tisíc zemědělců, masivní většina budou zemědělci do 10 hektarů. Jo, to jsou lidi, kteří většinou pracují někde v nějakém zaměstnání a vedle toho ještě mají řádově těch pár hektarů, na kterých nějakým způsobem hospodaří. Většinou živí sebe a svoji rodinu a málo kdo z nich dělá nějakou tržní produkci na, na, na trh pro potravináře. A pak máme, pak máme ty střední a větší zemědělské podniky, a díky tomu, a to jsou i rodinné farmy, které mají stovky až tisíce hektarů, a velké zemědělské podniky, ať už jsou to zemědělská družstva, která vznikla po, po uh, transformaci v, v těch 90. letech, nebo akciové společnosti. A dneska máme i některé holdingové struktury, kde je tam nějaký vlastník, a má pod sebou uh, několik zemědělských podniků nebo farem tak tady ti zemědělci, které se, kteří se zemědělstvím živí, tak tady ti zemědělci v těch je řádově jsou jednotky tisíc. Jednotky tisíc, z těch 31 je tisíc. Jo, takže můžeme se bavit o tom, že to je 3 až 5 tisíc zemědělců, kteří ale vytváří těch 85-80% potravin pro ten český potravinářský trh, samozřejmě i na export, protože vážíme třeba to obilí a tak dále, o kterém jsme se bavili. A na nich stojí ta potravinová soběstačnost České republiky. A, takže ta struktura je trošku jiná oproti těm zemím, které jsou na západ od nás, protože tam je v mnohem více rodinných farem a těch větších zemědělských farem a podniků je tam méně, ale všude na světě i v Evropské unii dochází poměrně velké koncentraci zemědělců. Když se podíváte, u nás v České republice se uvádí průměrná velikost někde okolo 115 hektarů jednoho zemědělského subjektu, ale kdybyste se podíval třeba ve Spojených státech, tak ta, ta výměra by tam byla o něco větší, dneska někde okolo 150 hektarů, ale kdybyste se podíval třeba na Austrálii, Nový Zéland, tak tam je to průměrná velikost třeba 3000 hektarů. Jo, A Latinská Amerika, třeba v Brazílii, největší farma, když jsem tam byl, tak mi říkali, že hospodaří na výměře, jako je Velké. No. To je největší farma. Takže tam ty velké farmy jsou mnohem větší a samozřejmě větší, větší výměra může vést, schválně říkám, může vést ke větší efektivitě výroby. Protože samozřejmě máte i nižší jednotkové náklady, aby se to posluchači představili. Když si koupíte kombajn a máte 3000 hektarů, tak logicky ten kombajn vám funguje třeba měsíc v tom daném roce během té sklizně. Když máte 100 hektarů, no tak nefunguje 3 měsíce, ale funguje třeba týden. Logicky ten zemědělec, když už si koupí kombajn, což je extrémně drahý stroj, tak musí fungovat jako služba pro jiné zemědělce. Tak to funguje u nás v České republice, že se vlastně začíná sklízet na Moravě a pak se to postupně ty sklizeň přesouvá. To znamená, že ti zemědělci, kteří si koupili kombajn a jsou třeba ve středních Čechách, tak jejich kombajn začíná sklízet pro jiné zemědělce na Jižní Moravě, pak se přesune do středních Čech a pak se přesune do západních Čech. Prostě logicky, protože tu techniku musíte využít maximálně a ten kombajn používáte jenom v době sklizně. Pak vám jinak vám stojí někde v hale, kde je prostě, protože to je speciální stroj určený přímo na tu sklizeň. Když máte traktor, tak jako velký zemědělec ho využijete daleko efektivněji, a ten menší zemědělec to použije mnohem méně často. Takový konkrétní příklad, když jsem byl třeba na školním statku ve, ve, Spojených státech, kde měli asi 800 dojnic a postavili si tam novou dojírnu, tak jsem se, s ptal, jak to ekonomicky vychází. Oni říkali, no potřebovali bychom navýšit stavy dojnic ještě asi o 200-300 dojnic, abychom tu dojírnu maximálně vytěžili, aby byla pokud možno, teď to přeženu 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu v nějakém zápřahu, no to tak není, jakože, ale prostě, aby byla, aby pracovala co nejvíce hodin denně. Jo, to znamená, to je ten pragmatický, ekonomický pohled, když už to je vysoký investiční náklad, tak ať prostě ten stroj pracuje co nejvíce, co nejvíce hodin denně. A to samozřejmě se projevuje i v České republice. Bohužel, a třeba investiční podpora dotací u nás funguje tak, že my v první řadě zásobujeme nebo dáváme ty dotace těm menším zemědělcům a pro ty velké tady máme nějaké limity. A takže ten menší zemědělec si nakoupí stroj, ale nevyhužuje ho tak efektivně jako ten větší zemědělec. Z dot, dotací. A ta, tu menší efektivnost mu to vám kompenzuje dotace. Místo toho, abychom ty zemědělce motivovali, aby kooperovali, to znamená, aby si nakoupili tu techniku dohromady a využívali ji pokud možno co nejefektivněji, s tím, že ji nebude využívat jeden, ale třeba dva nebo tři zemědělci a budou si ji navzájem pučovat. Ale samozřejmě je to problém, že se musí domluvit, což není vždycky jednoduché. Hmm. Takže ta velikost pro nás může být výhoda, ale schválně jsem řekl zdánlivě, protože pokud investujete do živočí výroby. Pokud investujete třeba jako zemědělský podnik, jeden náš ten teďka investoval do výstavby nové stáje do Jírny a Jímky asi 130 milionů korun ještě před tou krizí, kdy ty ceny stavebních prací vyletěly nahoru, ale cena mléka se vám propadne, tak samozřejmě vy vlastně dotujete tu živočišnou výrobu z té rostlinné výroby. Ale my teď odebíráme těm větším zemědělcům finanční prostředky z té dotace na plochu, z té rostlinné výroby, přesouváme jim těm menším zemědělcům, kteří jsou orientovaní na tu ekonomicky rentabilnější rostlinnou výrobu. A logicky se to nám projevuje potom v poklesu stavu zvířat a v tom, že nám klesá plocha obospodařovaných citlivých komodit, třeba to jsou ty sady, nebo neustále nám klesá plocha pěstovaných brambor a podobně, protože ti zemědělci už vlastně ty ekonomicky náročnější, investičně náročnější výroby zkrátka a dobře nemohou dělat. A pak je tady ještě jeden aspekt. Vy jste se ptal na začátku, když jsme se bavili o té konkurence schopnosti Čech, český zemědělec versus polský zemědělec, a to je pracovní síla. Český trh je dlouhodobě uh, trh, který je vlastně... Uh, na maximum své možné kapacity. Máme tady velmi nízkou nezaměstnanost dlouhodobě. A my potřebujeme v zemědělství, ať už sezóně, nebo i na ty některé stále práce, 20 až 25 tisíc zahraničních pracovníků. Ale česká vláda má velmi neflexibilní, velmi byrokraticky náročný proces přijmu, přijmutí i těch sezonních, i těch nesezonních pracovníků do České republiky. Hmm. V Polsku je to úplně jinak. Tam, tam ta, ta flexibilita jejich z hlediska přibed, přivést ty zahraniční pracovníky je mnohem lepší. A samozřejmě pak se nám to projevuje v tom, že u nás nemá kdo sklízet jablka. A logicky se to pak projevuje i v té ekonomice, když to oni prostě mají ty zahraniční pracovníky. A my to občas děláme tak, že zaměstnáváme zahraniční pracovníky na polská víza, protože oni prostě ta polská víza dostanou a pak pracují u nás. Přestože, přestože je to v rozporu s naší pracovně právní legislativou, protože u nás není nikdo, kdo by tu práci vykonával. Jo? Že to je jeden z těch aspektů, kde třeba ta konkurenceschopnost potom český versus polský zemědělci zase ne, ne, nevýhodná na té naší straně, na té straně toho českého zemědělce. No, no, já jsem na to i napsal článek, konkrétně tady na to téma. Já jsem přesvědčen, že z kulturně příbuzných zemí bychom v zásadě ta pracovní výzva, Měli vydávat podmíněně na dobu určitou, s tím, že se pak úřad bude ptát zaměstnavatele, jestli je spokojený s tím zaměstnancem. Pak, když řekne, že ne, tak jde zpátky, odkud přišel, a pak, když by byl spokojen, tak by se mu už prodloužilo to výzum, aby si ten zaměstnavatel prostě mohl vzít schopné lidi a aby se nám tady nekoncentrovaly ty zahraniční lidi pak na nějakých sociálních podporách. No jasně, souhlasím. Ono to tak částečně funguje, protože my tady máme nějaká krátkodobá pracovní víza i pro sektor zemědělství, která jsme si vymohli, ale furt máme nějaké limitované stropy. Jo, které nás omezují a my se vlastně předháníme, jestli průmyslový podnik, který vyrábí, já nevím, třeba automobilka, nebo, nebo vyrábí autobusy, nebo cokoliv jiného. A soupeří se zemědělcem o tom, jestli přetáhneme toho pracovníka ze zahraničí pro tenhle sektor, nebo pro tenhle sektor. Takhle to prostě dlouhodobě nemůže fungovat. Jo, to prostě tak není. Ale do jisté míry to, co vy říkáte, tady je, ale furt je tam nějaký strop pro tu administraci ze strany státu. A ta administrace je prostě složitá, byrokratická a ten stát jako sice si toho je vědom, ale trvá to roky, než se to nějakým způsobem zlepší a, a mezi tím nám tich, třeba ti pěstitele jablek z toho trhu odejdou a prostě mm. ty sady zlikvidují. Konec konců, to je taky velké téma eh, robotizace, tak aby ta lidská práce ubývalo. A potom samozřejmě ten průšvih, že mladí lidi nechtějí do toho zemědělství chodit. Takže to nevím, co se stane ve chvíli, kdy mladí lidé do toho nebudou chodit, tak částečně se to nahradí stroji, ale co potom? Tak samozřejmě, ale stroji nahradíte tu kvalifikovanou práci. Jo, třeba například do Jirny dneska se staví robotizované do Jirny, dneska ve stájích fungují roboty z hlediska vlastně krmení, z hlediska Úklidu, KD a podobně. Jo. Takže uh, už i na polích nám jezdí roboty, autonomní robotické stroje, a bude to do budoucna čím dál častější. A my potřebujeme ty mladé lidi, aby dokázali zpravovat a řídit ty roboty, programovat, pracovat s daty. Jo. To znamená, to, to už není nekvalifikovaná pracovní síla, to už je kvalifikovaná pracovní síla. Nám se sice daří, že se zvyšuje počet lidí, kteří studují zemědělské obory, ať už na středních zemědělských školách nebo učilištích, ale bohužel se nám nedaří ty lidi zaměstnávat v, v zemědělské praxi. Většinou odchází buď to do státní zprávy nebo do nějakých obchodních firm navazáných na zemědělství dodavatelé hnojiv, krmiv a podobně, ale bohužel velmi málo z nich nám končí v zemědělství. To je taky naše práce, my se o to snažíme, máme projekt zemědělství, že teďka dokonce máme i, i, i vytváříme personální agenturu, která by měla pomoct schánit zemědělcům pracovníky, i ty kvalifikované, nějaké, připravujeme nějaké rozvojové projekty a podobně. Takže ano, je to je to samozřejmě obrovská výzva a taky obrovské riziko pro tu perspektivu a budoucnost a konkurenceschopnost v budoucnosti pro to české zemědělství. Pokud ty mladé lidi neseženeme, tak je to samozřejmě obrovské riziko, protože e, generační, generační nám zemědělci stárnou a hodně těch kvalifikovaných agronomů, zootechniků, lidí, kteří mají obrovskou dlouhodobou zkušenost, nám končí a my potřebujeme ty lidi nahradit. A potřebujeme nahradit mladými, šikovnými, vzdělanými lidmi, kteří budou umět i pracovat s tou zemědělskou technikou. vidíme, jak se nám to bude dařit. Hmm. Pojďme ještě na taková populární témata. Teďka mě asi nebudete mít rád, ale říká se, a když člověk vidí v médiích některé zprávy, tak ono to tak skutečně působí, že ať je jakékoliv počasí, tak si zemědělec bude stěžovat. Jak to je? Ne, já si myslím, že tak to není. Já, já, já musím říct, že velmi často se setkávám s tím, kdy mi neustále volají novináři. Konkrétní příklad je to pár týdnů, kdy vlastně měly být mrazy. Říkalo se, budou mrazy. A mě už volali několik novinářů a říkalo, pane předsedo, mají být mrazy, bude to problém české zemědělce, koho to poškodí, jaké plodiny, jaké komory. Já říkám, já nevím, koho to poškodí, to přece uvidíme až zpětně, to já neumím říct dopředu, jestli ty mrazy budou silné, jak dlouho budou, jak budou ty teploty hluboko pod bodem mrazu, jestli to poškodí víc ovocnáře nebo víc některé jiné citlivé komodity. Zkrátka a dobře to tak nejde. Jo. Takže ono se to tak velmi jako traduje, že zemědělci si stěžují, ale spíše to o tom, že média to zajímá a oni se sami ptají. Došlo ke škodě, poškodilo to, nepoškodilo. A my se snažíme nějakým způsobem na to reagovat. Zemědělci jsou zvyklí na počasí. Samozřejmě, že v některých případech prostě oni se nejsou schopni tomu bránit. Když přijde hraboš jednou za čtyři roky, za pět let, taká lamita taky prostě nezabráníte. Můžete dělat nějaké operace, které můžou ty škody zmírnit třeba například můžete dávat do polí berličky, aby si tam mohli sednout dravci, nebo můžete nějakým způsobem mechanicky likvidovat ty nory, ale je třeba si uvědomit, že ty nory těch hrabošů jsou většinou v mezích, příkopech, mimo ta pole. A z těch mezí a z těch takzvaných refugí se nám stahují, z těch remízků se nám stahují na ta pole. V těch v těch remístcích, na těch mezích zemědělec nemůže nějakým způsobem zasáhnout, protože to je mimo jeho operační možnosti. A pak nám veřejnost říká, vy neořete. Kdybyste orali, tak zlikvidujete třeba ty nory. My říkáme, no jo, ale ono to tak není jednoduché. My nemůžeme vždycky orat, jenom orba sama o sobě je energeticky náročná, vznikají tam vysoké náklady na pohoné hmoty a je to taky ve vazbě na tu půdu, podle nejnovějších studií je to samozřejmě špatně, když tu půdu neustále obracíte. Jo? Jsme trošičku dál, než když bratř, bratranci ve Verkovi vynalezli orbu a pluch a dneska ta, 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 ty studie ukazují, že naopak pro tu půdu z hlediska utuženosti, z hlediska mikroorganismů v té půdě, z hlediska třeba i udržení organické hmoty, a vázání uhlíku v půdě je lepší tu půdu rozrušovat co nejméně. Takže se používají takzvané minimalizační výrobní procesy, kde neořete, děláte jenom podmítku nebo, nebo dokonce hospodaříte bezorebně. Jo? A dokonce Evropská komise na to reagovala nějakým návrhem, kde nám vlastně na, původně diskutovali o úplném zákazu orby. To nakonec se neprosadilo ale vlastně nastavili takové podmínky pro pěstování mezi plodin, že na 80% půdy v České republice my orat vlastně ani nemůžeme. Můžeme, můžeme orat v reálu, teď se bavíme o podzimní orbe, zhruba na 20% půdy. My jsme za to bojovali, aby jsme mohli tu orbu zachovat, protože když třeba chcete za, za orat hnůj nebo, nebo některé rostlinné zbytky, abyste tu organickou hmotu vrátili do půdy, tak potřebujete nějakým způsobem zapravit do té půdy. Ale ne vždycky, samozřejmě taky. Takže opravdu péče o půdu je dneska velká věda a není to tak, že každý si myslí, že jako když neořete, tak je to špatně. Ono to v mnoha případech může být mnohem lepší než orat. Třeba na Jižní Moravě když zasáhnete do té půdy a je sucho, tak přijdete o vodu a vlastně na jaře vám tam nic nevyroste, protože ta půda vyschne, když tam uděláte orbu. Takže tam se třeba orat ani na, na jaře nemůže. Ale když se vám ukáže, že tam máte hraboše a vy byste je měli likvidovat mechanicky, to znamená orbou nebo hlubokou podmítkou, ale přitom ztratíte vodu, tak to jde proti sobě. Jo? Takže, mhm. takže je to složité. Ale zpátky k té vaší otázce. Zkrátka a dobře. Zemědělci jsou zvyklí na různé druhy počasí a standardně pokud není na nějaká mimořádná kalamitní situace, tak, tak si nestěžují, protože vědí, že prostě tak to je a musí se s tím naučit žít a umí s tím žít. Ale samozřejmě pak přijdou nějaké mimořádné situace, extrémně silné mrazy nebo právě třeba tady ta kalamita a pak tam standardně ve všech zemích Evropské unii, včetně České republiky, zasahuje stát a pomáhá těm zemědělcům, protože Ono ne vždycky to ekonomicky ustojíte. To je jako kdyby škodovce, představte si ovocnáře a škodovku, tak jako kdyby škodovce najednou vypadla roční produkce výroby aut. Ale zaměstnance tam máte, náklady vám tam pořád běží, ale najednou prostě, protože přišly mrazy, umrzly vám květy, tak najednou vy neprodukujete žádné ovoce. Jo. To není žádná sranda pro toho ovocnáře, takže tam standardně prostě pomáhá ten stát všude, ve všech zemích Evropské unie. My se snažíme, aby to bylo i v České republice, ale je to dané samozřejmě ekonomickými možnostmi této země. Hmm. Pojďme ještě se podívat na to, jak se hospodařilo dříve za komunismu a jak je to dneska. Co jsem se bavil se zemědělci, tak se používá daleko, daleko menší množství chemie a ta chemie je přeci jenom pro zdraví člověka, alespoň podle našich současných poznatků, výrazně příznivější. Je to tedy tak, že ty současné potraviny, které pěstujeme, jsou zmenší menší zátěží na lidský organismus a že jsou v zásadě kvalitnější? Samozřejmě. Naprostý souhlas a děkuji za tu otázku. To se tady o tom málo hovoří, protože velmi často se řekne, no to za komunismu to bylo lepší. My jsme za komunismu měli jednu výhodu v tom, že jsme měli mnohem víc zvířat. Z těch zvířat jsme měli velké množství statkových hnojiv, a vlastně třeba průmyslová hnojiva jsme nahrazovali statkovými hnojivy, to znamená, nepotřebovali jsme tolik průmyslových hnojiv. Takže když říkáte chemie, tak chemie jsou buď to hnojiva, anebo pesticidy, jako přípravky na ochranu rostlin. A samozřejmě, že i za toho komunismu se tady používaly přípravky, které byly v mnohem větší koncentraci, v mnoha případech v mnohem jedovatější přípravky pro potraviny, než máme dneska. Dneska se snažíme ty přípravky nahrazovat biologickými. Máme technologie, které nám umožňují šetřit s těmi přípravky. Dneska dokonce se tady prosazují a to je třeba věc, kterou my, my velmi intenzivně prosazujeme, jak u zemědělců se snažíme to podporovat, tak i směrem politice, aby to podporovala. To jsou takzvané precizní technologie, kdy vlastně věty. Přípravky používáte cíleně, to znamená, opravdu aplikujete jenom tam, kde máte třeba například ty, ty plavele, herbicidy, nebo jenom tam, kde je ten škůrce, nikoliv, že plošně postříkáte celé pole a tak dále. Takže ty technologie se tady zavádí, je to obrovská příležitost do budoucna, jak snížit množství chemie, které se dostává do půdy a směrem k potravinám. Takže my jsme udělali obrovský kus práce. My jsme snížili množství pesticidů za 10 let Poslední deset let o 30%, nejvíce v celé Evropské unii. Nejvíc. Čeští zemědělci snížili nejvíc v celé Evropské unii. A samozřejmě do budoucna máme tu ambici snižovat ty množství, to, to množství používaných pesticidů dál, tak abychom snižovali tu zátěž pro životní prostředí. Jo, a, ale je to samozřejmě dané i, jsme se tady bavili o té pracovní síle, abychom ty technologie dokázali ovládat, to znamená, abychom měli kvalifikované lidi, bez toho to nejde. a pak mít finanční prostředky na ty investice, protože jsou velmi investičně náročné ty technologie. Jo. A, takže pokud se nám to bude dařit do budoucna, tak budeme dál snižovat množství používaných přípravků na ochranu rostlin i množství hnojiv, protože budeme hnojit jenom přímo k těm rostlinám, nebudeme zase hnojit celé pole, nebudeme hnojit v meziřádku, ale jenom k těm, k těm daným rostlinám. A, budeme tady mít i roboty, které budou třeba mechanicky likvidovat plevel, nebudeme muset používat chemii, ale Přesto, přesto prostě tady vždycky nějaké přípravky budou, protože zkrátka a dobře, tak jako my lidé potřebujeme léky, když jsme nemocní, tak i, i ty rostliny potřebují léky, protože pesticidy jsou v podstatě léky, je to chemické, na bázi chemických přípravků, tak, aby léčili některé choroby a škůdce a to tady prostě zkrátka a dobře bude vždycky. Ideální je, pokud máme biologické přípravky, přípravky na bázi nějakých organických, biologických procesů, ale ne, vždycky to je možné. Hodně to je dobré třeba ve sklenicích. To třeba málo kdo ví, že když pěstují třeba naši zemědělci rajčata ve skleníku, tak uh, oni používají prostě uh, třeba různé druhy hemizu na to, aby likvidovali třeba choroby hmm. nebo škůdce. Takže tam máte třeba Slunečka sedmitečná nebo některé druhy. Takže, abychom, abychom nemuseli používat chemii, tak tam máme takovéhle organismy, které nám pomáhají. Pomáhají posilovat tu rezistenci a posilovat tak, abychom, abychom snižovali zátěž pro, pro tu plodinu, tu, pro, pro, tu, pro tu populaci i pro tu půdu, pro to prostředí. Hmm. Moje zkušenost je taková, že nejvíce proti chemii namítají lidé, kteří nemají žádný kontakt s tou přírodou. Takový ty někdy i zelený fanatici z měst, kteří prostě znají přírodu jenom z parku. Když pak někdo se odstěhuje na venkov, tak pochopí, že ta příroda, to je prostě neustálej proces, ta se nezastaví, to pořád jde dopředu. Dál a dál, a že zkrátka je pak mnohdy ten, ten názor člověka úplně změněný, a když je to na biologické nějaké bázi, tak možná té chemii se začne stavět trošku, trošku jinak. No, bohužel máte pravdu, protože my se velmi často setkáváme iž až s ekologickým fanatismem a. A většinou lidí, kteří k tomu příliš nerozumí, jo, ale vidí to jakoby černobíle. Ono to prostě tak jednoduché není, protože v mnoha případech je to o tom, že když třeba je tady nějaký škůdce a my máme poměrně dobrou diagnostiku, máme tady ústav, který sleduje, jak se vyvíjí některý škůdci, že vzniknou třeba některá ohniska a naším cílem je vlastně zasahovat proti ním proti těm škůdcům nebo proti těm chorobám v tom ohnisku. Krásný příklad kůrovec. Kdybychom jako Česká republika byli schopní vyřešit to, že bychom včas zasáhli proti ohniskům, ze kterých se Rozšířil potom ten kůrovec za několik let do celé České republiky, nemusela by tam být ta kalamita. Ale tam se nám sešlo několik aspektů. Za prvé, klima bylo několik let suchých, které oslobily ty stroj, stromy, které prostě potom byly náchylnější podlehnout tomu kůrovci. Kdyby byla, kdyby, byla, kdyby byla normální standardní počasí, tak spousta těch stromů by to ustálo. A k tomu samozřejmě to, to klima, to počasí přispělo k tomu rozmnožení toho kůrovce a neschopnost vlastně operativně zasáhnout v těch ohniscích, protože tady máme poměrně velké množství vlastníků kupů lesa a spousta lidí vlastně nejenom, že ani neví, kde ten les má, ale vlastně neví, že má povinnost likvidovat tady ty věci. Takže samozřejmě, když nezasáhli, tak z těch ohnisek se pak ten kurvec rozšířil po celé republice a, a vlastně ta kalamita byla jako děsivá. A obdobným způsobem je to třeba s tím hrabošem. Jo? Naším cílem je operativně zasáhnout v okamžiku, kdy víme, že třeba teďka na Moravě jsou nějaká ohniska, kdybychom byli schopni ošetřit třeba jenom půdu v sousedství toho ohniska, těch refugií a nemusíme ošetřovat celé pole, stačí nám prostě pár metrů pás podél toho refugia, tak zasáhneme s mnohem množství, mě, menší mnohem množství chemie na mnohem menší ploše operativně a vlastně zemráníme tomu rozšíření a vlastně snížíme i tu zátěž pro životní prostředí i ty náklady. Bohužel my to nemůžeme udělat, protože nám to legislativa neumožňuje, respektive trvá nám třeba měsíce, než si vyjednáme povolení to a, a, krásně jsme to viděli u té, to je poslední kalamity toho hraboše, kde vlastně tím, že nám to nebylo povoleno, tak se ten hraboš rozšířil po celé České republice a ty škody šly do miliard korun. A potom nám to sice bylo povoleno, ale už pozdě, a vlastně už, už jsme nemohli to, to nějakým způsobem regulovat. Takže podle mého názoru, ta integrovaná ochrana, se tak odborně nazývá, která má za cíl okamžitě zjistit, lokalizovat nějaké, nějaké ložisko, nějak, nějaké ohnisko, ze které se nám šíří ten škůlce nebo ta choroba, a zasáhnout v tom okolí toho, toho ohniska, tak abychom zabránili jeho rozšíření, tak by nám to pomohlo snížit jak i. Chemickou zátěž pro to životní prostředí. Ale bohužel ti ekologové nám v tom velmi často brání. že Říkají: Vy tam chcete sypat je do krajiny a vlastně ve konečném důsledku pak způsobí tu škodu, že se tam rozšíří po celé republice a, a pak vlastně ta chemická zátěž je mnohem větší. Jiný příklad: zákaz neonicotinoidů, kdy vlastně, vlastně zrno, kuku, zrno cukrové řepy, osivo, které dáváte do půdy, namoříte a to mořidlo několik týdnů chrání tu rostlinu před nějakými choroby a špůrci. Chorobami a škůrci. A to nám je zakázáno a paradoxně pak, když přijde ten škůrce, tak ten zemědělec musí chemicky třikrát až čtyřikrát zasahovat, aby zlikvidoval toho škůrce. A někdy to ani nefunguje. Ve Francii třeba měli problém se virovou žloutenkou, kterou šířili mšice, a vlastně přestože taky chemicky zasahovali v povrchově, stříkali, stříkali prostě pesticid na, na ty rostliny, tak tam měly propady výnosů 40 až 60, 70 A e, ukázalo se, že prostě ten zákaz na jednu stranu e, má chránit půdu a krajinu, ale v konečném důsledku znamená větší chemickou zátěž. Jo, Takže my se snažíme být pragmatici, a zvážit, jestli to, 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 to řešení je někdy méně škodlivé, byť není ideální než, než jiná varianta, ale bohužel s těmi ochránci přírody se velmi těžko diskutuje. Pro ně to je prostě černobílé, jo? prostě okamžitě to zakážeme, jenomže kdybychom zakázali teďka to, co by chtěli, zakázat okamžitě umělá hnojiva, zakázat okamžitě chemii, přípravky na ochranu rostlin, tak to znamená dramatický propad. Dramatický propad produkce potravy na, na jednou by Evropa nebyla schopná uživit ani svoje vlastní obyvatelstvo. a hmm. Na to exportovat potraviny do potraviny do, do, zahraničí, nehledě na to, že spousta zemědělců by to ekonomicky neustála, protože potom ty potraviny z Latinské Ameriky, z Ukrajiny, z Austrálie, Nového Zélandu, Severní Ameriky by prostě byly levnější by prostě byly levnější. Jo, takže my zkrátka a dobře potřebujeme teď, aby nám Evropská unie pomohla a umožnila používat nové metody šlechtění, abychom vyšlechtili Nové odrůdy, které budou rezistentní vůči některým chorobám a škůdcům, budou odolnější třeba vůči stresu způsobenému bykyvy počasí, třeba například sucho a podobně. To protože pak tam překvapen. můžeme ještě potřebovat ještě, ještě méně chemie zase na ošetřování tady těch, tady těch plodin. To jsem byl překvapen, že teďka jsem si kupoval trávu, semínka. A už je i tráva, která je speciálně odolná vůči suchu. Takže Věřině. jsou to takové zajímavosti, kam to jde dopředu. Každopádně, abychom se vrátili k té původní otázce. Takže to, co jde z polí, případně z našich chovů, je teď kvalitnější, než bylo za komunismu. A ještě teda doplnění. A potom ty kvalitnější suroviny. Ty potravináři zpracovávají a zpracovávají takovým způsobem, že na půltech obchodů jsou kvalitnější potraviny nebo méně kvalitní, než byly za komunismu. No, tak samozřejmě to je otázka, co si řekneme, co je kvalita potravin. Jestliže budete poměřovat šunku kvalitativním parametrem obsah masa, tak záleží na tom, co si obchodník objedná. Jo, jestliže si objedná, aby ta šumka byla levnější, no tak samozřejmě bude tam ten potravinář vyrobí šunku s nižším obsahem masa a pak v tady tom kvalitativním parametru bude ta šumka levnější. My jsme tady měli kdysi takovou takzvanou špekáčkovou vyhlášku, která udávala, kolik masa musí být v kterém výrobku, třeba masné výrobku, ale byl to problém, protože pak jste měl český špekáček, který měl sice větší obsah masa, ale, ale vedle toho byl špekáček z Polska, který měl nižší obsah masa, ale byl levnější. Hmm. Zákazník si koupil ten levnější. Jo, takže ta vyhláška se v konečném důsledku zrušila a potravinářská komora na to reagovala tím, že zavedla českou cechovní normu, která jaké si parametry kvality potravin určuje. Takže pokud si koupíte výrobky, na kterých je logo vyrobeno podle české cechovní normy, tak tam ty kvalitativní parametry garantuje ta česká cechovní norma. Ale samozřejmě pokud k vám přijde potravina, za potravinářem přijde obchodník a řekne vyrobte mi e, 100 kg párku za takovouhle cenu a ten e, potravinář mu řekne, ale jako neumím to vyrobit, aby to bylo kvalitní za tady tu cenu, on říká, to mě nezajímá. Já to prostě chci za tady tu cenu, tak logicky pak to vyrobí levněji. Jo. Takže pokud to budeme poměřovat tady těmi kvalitativními parametrymi, tak něk tak některé potraviny jsou špičkové, lepší než v minulosti, ale samozřejmě některé mohou být horší. Hmm. A, ale pokud se bavíme o zdravotní závodnosti nebo nezávodnosti a obsahu rezidují, dneska máme i daleko přesnější, kvalitativnější nebo kvalitnější e, metody měření, zjišťování, ať už jsou to rezidua pesticidů. E, jak potravináři, tak obchodníci mají svoje, svoje vlastní e, certifikace, svoje vlastní, hlídají ty obsahy. Velmi často, a my to můžeme vidět třeba u dovozových potravin, kde ta ty nálezy, nálezy jsou desetkrát častější než u českých potravin, tak české potraviny z českých surovin jsou mnohem kvalitnější než třeba některé potraviny z dovozu. Nech hmm. ne tvrdím, že všechny dovozy, dovozové potraviny jsou nekvalitní, to ne, ale je tam desetkrát větší na záchyt nálezů rezidují nebo zakázaných přípravků na ochranu rostlin nebo mykotoxinů než u českých potravin. Když to tedy zjednoduším, tak zatímco za toho komunismu ty výrobky byly, řekněme, takový standard, střední varianta kvality, ono nebylo moc na výběr, ale prostě to, co bylo na půdě obchodu, bylo tak nějak v tom kvalitativním středu, tak dneska na tom trhu je výrazně větší nabídka. A najdou se tam i výrazně kvalitnější potraviny, třeba šunka nejvyšší jakosti je lepší než byla dříve, ale najdou se tam prostě i tučné salámy, které jsou výrazně horší než byly dříve. Přesně tak, ale kdybychom vzali potraviny jako celek, tak určitě dneska potraviny jsou velmi kvalitní, a obzvláště české, teda musím říct. Ale samozřejmě zase něco stojí. Marčine, měli bychom to určitě ještě mnoho na probírání, ale myslím, že i takto to bylo dost vyčerpávající. Já moc děkuji za tyto velice detailní poznatky z trhu a samozřejmě budu přát českým zemědělcům, aby, aby zvládli tu někdy nekalou konkurenci ze zahraničí. Pro mě je prostě šokující, že ty pravidla. Nejsou všude stejné, že nejsou, že bohužel je nejsou. To opravdu tak rozdílno. Já děkuji mu za pozvání. Moc rád jsem si popovídal o Českém zemědělství. Doufám, že posluchače jsme nenudili a že, že ty informace budou zajímat a budu se těšit zase někdy. Děkuji. Taky děkuji. Podcast Offline Štěpána Křička najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.